Když jsem kráčel brněnskou zimní večerní ulicí na setkání gošárníků, moc jsem se těšil do kavárny Savoy, ale před prodejnou Baťa mě zaujal uliční kazatel. Svatým Bohem, který neospravedlňuje lidi jenom tak na základě laciné milosti, ale svatým Bohem, který dožaduje po člověku, aby byl svatý, tak jako on je svatý. Bible říká, buďte svatí, jako já jsem svatý. A na jiném místě říká Boží slovo, že bez svatosti nikdo nespatří Pána. A tak ti, kteří se domnívají, ať už to vzali kdekoliv, bylo to v kostele nebo někde si to vymysleli, kteří se domnívají, že zemřou a stanou před nějakým senilním dědečkem, který sedí na obláčku a který řekne, stejně jsem tě miloval, pojď do mého království, tak takoví lidé jsou podvedeni samotným ďáblem, samotným satanem jsou podvedeni. Který je, jak říká Boží slovo Ježíš Kristus, který je otcem lži. Jste obelhaní, protože Bible říká, že bez svatosti nikdo nespatří Pána. A svatost, jak získat svatost, to je důležitá otázka. Svatost se nedá získat chozením do kostela, svatost se nedá získat sezením hodiny meditací a očišťováním své karmy, svatost se nedá získat chozením na svaté poutě, svatost se dokonce nedá ani získat konáním dobročinnosti. Protože svatost dává Bůh a tato svatost je zdarma. Na základě víry Ježíše Krista. Musíte přijmout jeho svatost, on vám nabízí svoji svatost, on vám nabízí podíl na jeho svatosti. A jediné, co musíte učinit, se pokořit. Pokořit se před Ježíšem Kristem. Můžu se zeptat? Prosím. Mluvíte moc krásně. Povězte mi, prosím, to je vaše osobní inspirace, nebo jste členem nějaký konkrétní církve? To je Boží slovo, pane. A přichází vám to jakoby inspirace, nebo jste členem konkrétní církve? Promiňte, na to teďko nemám často odpovídat, já potřebuji kázat. Tak já už jsem řekl, svatost je od Hospodina, svatost je od Ježíše Krista na základě víry v něj. Bible říká o Abrahamovi, který byl praotcem židovského národa, uvěřil Abraham Bohu a bylo mu to počteno za spravedlnost. Abraham uvěřil a stal se spravedlivým v Božích očích a Boží zaslíbení trvá stále. Akorát Bible říká, že kdo uvěří v Ježíše Krista bude spasen. Tak je to zapsáno v písmu svatém listu Efeským 2. kapitole 8. verši, kde stojí psáno, milostí jsme spaseni skrze víru. Milostí jsme spaseni skrze víru. A dále pokračuje tento verš, naše spása není z nás. Není za naše skutky, aby se někdo nemohl chlubit před Bohem. Není to za naše skutky a to je úžasná zpráva, protože kolik skutku byste potřebovali učinit, abyste mohli být svatí před Bohem. Kolik skutku, to nikdo nemůže nikdy vědět. A Bůh říká, spása je ode mě, Bůh ospravedlňuje skrze Ježíše Krista. Lidi, a to je úžasná zpráva, že člověk se nemusí namáhat a snažit svým lidským úsilím, svou lidskou snahou, aby se dobral svatosti, aby nalezl zalíbení, aby Bůh v něm nalezl zalíbení. Protože jediné, co potřeba je učinit, sklonit se před Ježíšem Kristem. Když se zástupy ptali Ježíše Krista, co máme činit, abychom činili skutky Boží, co jim řekl Ježíš Kristus, řekl jim, toto je ten skutek, který žádá Bůh, abyste všichni věřili v toho, koho on poslal. A jeho jméno je Ježíš Kristus. Já doufám, že vám to takhle stačí. Mluvíte moc krásně. No jo, ještě je uvěřit. To říkali Ezechielovi prorokovi taky. A vy jste kněz? Každý znovu zrozený křesťan je kněz. Povězte mi jenom kratičce, prosím, ptám se s respektem. Jste členem nějaký církve nebo hovoříte sám za sebe? Já jsem členem církve. Každý křesťan, který je znovu zrozený z Božího ducha, se automaticky stává Kristovým tělem. A mohu se tedy zeptat kraje, protože mě jste zaujal, taky já se ptám v dobrém slova smyslu. Jasně, ale nehlásím se k žádné denominaci, takže v tomhle vás neuspokojí. A co to je teda za církev? Jak už jsem vám řekl, každý znovu zrozený křesťan, ano, který se narodil z Božího ducha, je automaticky Božím duchem napojen na Ježíše Krista a na jeho pozemské tělo na této zemi. Kristova církev je tělo Kristovo na této zemi. A scházíte se svými bratry? Nebo? Scházím se se svými bratry. V kostele ani náhodou. Bible říká, že Bůh nesídlí v chrámech udělaných lidskýma rukama. První církev se taky nescházela v kostelích, ale podobně. To je Bible. Máte ji krásně osahanou. No to taky nic neznamená, že možná. Přinesl vám Kristus světlo do života? Rozhodně, protože on je světlo. Jsem světlo světa. Jak je to dlouho? V roce 2007 v Číně na hotelovém pokoji jsem dal život Ježíši Kristu. Myslíte, že i buddhismus nebo hinduismus může dojít spásy duše a poznání? Nemůže, ani náhodou. A proč ne? Protože potom by to popíralo slova Ježíše Krista, který řekl, já jsem ta cesta, pravda i život věčný a žádný nepřichází k Otci, než skrze
Ne. Takže miliony věřících buddhistů, hinduistů jsou tedy ztraceni? Jsou ztraceni, pokud se neobrátí ke Kristu. A nemáte dojem při vší úctě k vašímu víře a náboženství, že by to bylo od vesmíru příliš kruté vůči tomuto milionům, těmto milionům a miliardám taktéž věřících, taktéž lidských bytostí? Prosím vás, odpovězte mi na otázku, co je to vesmír, o čem to mluvíte? No tak inteligence božská, to je jedno, to je, teď víte sám dobře, že jsou to jenom pomocná slova. No vidím to na vás, že jsou to vaše pomocná slova. Vy potřebujete Ježíše Krista, abyste poznal, že, ano, ale vy jste mi že to všechno je Bůh. Dobře, tak není to tedy nebylo by od Boha kruté ponechat miliardy bez Ježíše Krista? On neponechal miliardy bez Ježíše Krista, oni mají nabídku spásy. Takže každý, kdo slyšel zvěst o Ježíši Kristu, je zodpovědný před Bohem, protože buď ji přijal, anebo ji odmítl. Pokud ji odmítl, tak na božím soudu nemá žádný ospravedlnění za svoje hříchy. A to nezáleží, kde se narodil, jestli je to buddhista, hinduista, muslim, ateista, pohan. Jestliže slyšel zvěst, nechte mi jenom mluvit, pardon. Jestliže slyšel zvěst evangelia o Ježíši Kristu, nabídku spásy, tak jak jste ji dneska slyšel vy, ano. A odmítl, pak na božím soudu pro něho není boží milost. Takže takový člověk skončí v pekle, protože sám si řekl, nepotřebuji Ježíše Krista. Takže buddhista nebo hinduista, který prožil ctný život, dělal dobré skutky, zbavil se chtíčů, prostopášnosti a zasvětil život meditaci, modlitbám, mantrám, tak ten skončí v pekle? Prožil dostatečně ctný život, aby to stačilo na boží svatost? Prostě prožil dostatečně? Jste mi zase neodpověděl. Ne, já se vás ptám. Já jenom jestli dobře chápu vaše slova. Vy jste říkal, že se děl v meditacích, v mantrách, že prožil ctný život. Stačila ta snaha na to, aby naplnila boží standard na spravedlnost? Víte, jaký je boží standard na spravedlnost? Nevím. Naprostá svatost. Jediný hřích nesmí být na člověku, aby mohli jít do Božího království. Myslíte si, že by vás někdo mohl označit za fanatika? Už se tak stalo. Mě to neuráží, díky Bohu. A můžu se ptát, jaké je vaše občanské povolání? Dělník. Dělník. Znovu říkám, že já se s váma bavím s respektem, doufám, že ten respekt pociťujete. Já jenom jsem trošku smutnej z té formulace, že ti ostatní nemají šanci. Ti ostatní mají šanci, tou šanci je Ježíš Kristus. Pokud tu šanci odmítnou, představte si, kdybyste ztroskotá loď. Vy se topíte uprostřed oceánu a vaši jedinou šanci je záchranný kruh. Jeden záchranný kruh. Mm-hmm. A vy si řeknete, ne, já nepotřebuji. A co jste dělal v té Číně? Jak jste se tam ocitl? To bylo dlouhé vyprávění. Jako dobrodruh nebo jako dělník? Tehdy jsem ještě nepracoval jako dělník, to z boží milosti teď můžu pracovat u výrobního pásu. Ale tehdy jsem bloudil a hledal jsem svět, jako dobrodruh bych to řekl, hříšník na cestě, který bloudí a hledá. Už jste někoho přivedl těmahle kázáníma na správnou cestu? Nevím o tom, to ovoce dává Bůh. Bible říká, že moje poslání je rozsévat a on bude sklízet, někdo jiný bude sklízet. Mohu vás požádat o křestní jméno? Pavel. Pavel, to je krásný. Je to vaše autentické nebo přijaté jméno? Já nemám žádný přijatý jméno, to je jméno, který mám v občance, já si nepotřebuji dávat nějaký přijatý jméno. Já jsem Igor. Jo, těší mě. Tak já jsem tady chvilku, tak nemůžeme se natočit. A tady hovořil s Pavlem, s mužem, který tady v Brně u náměstí Svobody hlásá Ježíše Krista? Světlo? Evangelium o Ježíši Kristu. Evangelium o Ježíši Kristovi. Tak se mějte, příteli, moc hezky a hodně štěstí. Bůh vám žehnej, doufám, že jednou nepoznáte pravdu a budete spasena. Věčný život. Dobře, tak hodně štěstí a ponechte přece jenom aspoň skulinku možnosti i těm ostatním věřícím v těch jiných náboženstvích. To si budete muset pořešit s Bohem, protože já tady nekážu nějaké svoje vlastní osobní přesvědčení, já kážu pravdu, kterou zjevuje Bůh lidem. Kdybych kázal nějakou lidskou filozofii, tak bychom o tom mohli diskutovat, polemizovat, nacházet nějaké kompromisy. Ale protože já zvěstuju to, co říká Bůh, a Bible říká, že Bůh je světlo a není v něm nejmenší tmy. Takže on nebude dělat kompromisy s lidmi. S Bohem nemůžete smlouvat. Pavle, ani tedy já nebudu smlouvat s váma. Mějte se moc hezky a hodně štěstí. Podíval jsem se vám do očí, cítil jste to? Přiznám se, necítím. Tak papa, mějte se, děkuju. Naschledanou. Přičte víc. Přátelé,
Musím vám říci, že na mě setkání s Pavlem hluboce zapůsobilo. Ano, je možno říci, že je fanatik. Na druhou stranu, ještě po mnoha dnech ve mně to setkání zvláštním způsobem doznívalo. A musím se přiznat, že sílu jeho víry mu vlastně závidím. Že sílu jeho víry mu vlastně závidím. Druhý den ráno jsem šel do kostela na Jakubském náměstí a kráčel jsem ke Kristu a Pavlova slova ve mně hluboce rezonovala. Ne, že bych byl obrácený na jednu jedinou cestu, ale prosím, co když Pavel má pravdu? Co když skrze Pavla promluvila moudrost, síla a láska, síly zcela jedinečné? Musím říci, že oceňuji pevnost odhodlání, sílu jeho víry a jako kdyby něco z toho ve mně zůstalo. Jasně, po mým způsobu, pro mou potřebu. Ale světlo, které jim procházelo, bylo prostě neuvěřitelné. Musím říci, že v dalších dnech jsem si pořád na to vzpomínal. Vlastně jsem svým způsobem záviděl Pavlovi tu kotvu, ten přístav, tu sílu, tu nepochybnost. Jasně, zavánělo to fanatismem, ale zároveň to odhodlání, ta síla té jeho víry, byla fantastická a vlastně inspirující. Jsem pevně přesvědčený, že síla, kterou Pavel vzývá, je skutečná, že to je síla milující a že záleží na každém jednom z nás, kdy a jakým způsobem k ní najdeme cestu. Děkuju té síle ve vesmíru. Děkuju Bohu za tuto sílu a děkuju i každému jednomu kousku sebe samého, že má odvahu na téhle lopotné cestě pokračovat a k téhle síle kráčet. Děkuju s úsměvem a s nadějí vždy znovu Igor, protože kočár světla táhneme dál.